nemám drahý oblečení, jen ty máš málo peněz. Já vás tady vítám a já jsem Kakac Game. Jsou provokatéři, už otravujou lidi s tím. Prosím tě, malý, budu spát u něho. Chopeš? Máš velký? Ano, mám. Tak, já taky. A proč teda houkají? Ale kvůli vám. Co byste nám říct, co se dělají na úřadě? Ne. Ne. Ty byli první naši peníci. A zaslouží si to. Paní starostka dělá pif. A zaslouží si to? Ticho! Hospodě, ty jo, žalud.